Propracované harmonie a naprostý soulad hlasů. Letos už po 23. se v Mikulově konal festival pěveckých sborů Campanila. Dneska byl zahajovací koncert Mezinárodního festivalu Campanila. Kolikátý už jeho ročník? 23. Ty jak se proměnil za tu řadu let? No, proměnil se zcela jistě velmi, protože se začínalo na gymnáziu v Mikulově, v zahradě vlastně a po 25 letech, nebo skoro po 25, po 23 končíme na zámku. Tak já doufám, že výš a dál už to nepůjde a že na zámku ještě dlouho zůstaneme. Jaký je program festivalu? Program je třídenní a vlastně zahajovací koncert nám zahájila Radost Praha, dětský pěvecký sbor, a zítra bude pokračovat přehlídkou chorália, přehlídkou pěveckých sborů. V neděli potom bude vyhodnocení této soutěžní přehlídky a závěrečné koncerty ve Valticích, tady v Mikulově a v Dolních Dunajovicích. V zahajovacím koncertu Campanily ve Velkém zámeckém sále se představil dětský pěvecký sbor Radost z Prahy pod vedením sbormistra a odborného pracovníka Národního informačního poradenského střediska pro kulturu se zkratkou NIPOS Jana Pirnera. Festival Campanila s přehlídkou chorália začal dnes krásným koncertem. Jaký byl repertoár? Tak, repertoár dětského sboru Radost Praha a dívčího komorního sboru Vokalion byl rozdělen do několika částí. Koncert začal duchovními díly, českými i zahraničními, vyvrcholil truverskou mší Petra Ebena. Potom přišel komorní sbor Vokalion, ten tedy zpíval rozmanité úpravy lidových písní, ale zejména připomněl letošního jubilanta přehlídky hudebního skladatele a pedagoga Pavla Jurkoviče. Z jeho cyklu zaznělo Září a říjen z cyklu Český podzim. A na závěr dětský sbor Radost Praha představil výběr vlastně z toho nejlepšího z české tvorby na lidové náměty, to znamená lidové texty a na lidové nápěvy. Zazněl Fašan Kluboše Fischera, zazněl oblíbený Lukášův věneček, celá řada dalších skladeb a na závěr koncertu posluchači slyšeli vlastně celý cyklus Emila Hradeckého Čtyři milostné písně. Od loňského roku se ve stejném termínu po boku festivalu Campanila koná na Mikulovském zámku také přehlídka dospělých pěveckých sborů chorália, ve které poměřují síly nebo spíše hlasy amatérské sbory ze všech koutů Česka. Proč v Mikulově? To je velmi snadné. V Mikulově jsou skvělí a ochotní lidé. Skvělí organizátoři, jsou tu lidé akční, přeje nám město a navíc už více než 20 let tady probíhal Mezinárodní festival Campanila Mikulov. Takže my jsme vlastně přišli s prosbou, zdali bychom nemohli využít zázemí tohoto festivalu pro celostátní přehlídku chorália a domluvili jsme se, že tyto dvě krásné akce spojíme a nabídneme sborům vlastně s obou akcí to nejlepší. Takže proto v Mikulově a doufáme, že tu nejsme naposled a že zkrátka tady budeme v tom krásném městě moci zpívat i nadále. Letos tady máme sbory pražské, sbor ze Sezimova Ústí, z Ústí nad Labem, z Kopřivnice a určitě jsem na někoho teď zapomněl. Máme tu 8 sborů, což je plná kapacita, tedy skoro 250 zpěváků. Takže tento sál bude zítra praskat ve švech a skutečně ta přehlídka je otevřená naprosto všem a i v těch minulých vlastně 3 letech, kdy probíhala podle nové koncepce chorália, tahle přehlídka tak už tím systémem prošlo několik desítek sborů a teda několik set nadšených zpěváků. Odborná porota, složená z 5 členů, celé odpoledne hodnotila soutěžní vystoupení všech 8 pěveckých sborů. Soutěžních porotců v sobotu je v Mikulově 5 a bývá to teda dost velký maraton. Je tady letos opět stejně tak jako loni, tuším 8 sborů, takže máme maraton na celé odpoledne, asi od 1:30, tak odhadem do 6:30. Kdo jsou porotci?
Porotci jsou známá jména ze sbormistrovské branže. Předsedou poroty je známý pražský sbormistr pan Jaroslav Brych. Máme tady i porotkyni ze Slovenska, jednou z porotkyní, jak je třeba Petra Nová z Českých Budějovic. A jakáže jsou kritéria? V zásadě se hodnotí celková kultivovanost projevu, výraz a potom takové ty muzikantské atributy jako rytmus, čistota intonace, rozsah dynamický a podobně. Stává se, že někdy někdo úplně propadl? Tahle soutěž je spíš nastavená přátelský, aby se jí mohli účastnit, protože je to soutěž amatérských sborů, nikoliv profesionálních, a máme 3 pásma. Nestává se, že by někdo skončil pod bronzovým pásmem s takzvaným nepopulárním čestným uznáním, a jezdí na ty soutěže chorálie, které se mimo jiné konají kromě Mikulova i v Praze a v Chrudimi zatím, tak jezdí tam jako sbory velmi slušné, takže ta úroveň bývá velmi dobrá. V rámci festivalu Campanila si přihlášené sbory užili kromě hodnocené přehlídky chorália také společný ateliér, kde se měli možnost setkat, seznámit se, naučit se a secvičit 3 společné skladby, které pak mohou zařadit do svého repertoáru. Vítězem kategorie komorních sborů se stala Kantika Bohemika z Litoměřic se sbormistryní Dominikou Valeškovou. V kategorii smíšených sborů bodoval pěvecký sbor Smetana Hulín pod vedením Lenky Poláškové. Právě tento sbor si odnesl také zvláštní cenu za hlasovou kulturu, za klavírní doprovod a také za nejlepší solo Zuzany Hradilové v písni Zaspívaj Slavíčku. Zároveň se stal také absolutním vítězem přehlídky chorália. Zaspívaj Slavíčku.